Terko, kurva, halo. Hurá. Počkej, ono to nahrává. Ano. Kdo mi zase, vole, píše? Teresko. No, neříkej mi tak. Píču si. Dávat zase do huby polštář. Vzpomínky. Vy jste mě tím polštářem dusili. Tak se nemáš smát v jednu ráno, vole. Když mi máte hovna. A ty vole, tak ty si kopala ještě do písní. A ty se spíš hovnům, vole. No tak je nemáte. Tak než vy. Lidi, já jsem ready. A dneska tady máme Horanu. A ta lehčí plotina je tady se mnou. Já to chtěl už nějakou vítat. Takže čus ready. Já jsem ready. Ale víš, já to udělám takhle, já to celý to video nechám čistě na tobě, budeš mluvit o tom celý sama, budeš to uvádět sama, jo? Já mám tiky. Výborný začátek. No prostě, máme tady nějakou hororovku, Five Nights at Freddy's už jste u mě viděli, ale ještě... Neviděli. Piču. Ale udělal jsem to tím sám, takže je tady se mnou Terka. Tak ještě tady máme Danču, ale ta vidět asi není. Jde o to, že Terka vůbec neví, co to tahle ta hra je. Já hororovky vůbec nehraju, je to hrozná sračka, hraju jenom lolko. Ta, jo, já to vůbec nehraju. Spokojený. Já. Takže prostě, Terko, abych ti to nějak vysvětlil, jo? Jde o to, že v tutý hře seš hlídač, který hlídá pizzerii. Tak to bude hodně špatný. Neumím hlídat. Neumíš se, nemůžeš se pohybovat, se stojíš, nebo sedíš na židli, jo? Takže jako vždycky. Výborně. Užíváš jenom myš, žádný VSAD, nic, Tokio neexistuje, kromě asi shiftu, to myslím, že dosvícíš, no to jedno. Takže, jde o to, že tam na tebe útočí tu ty chujové. To mi došlo. Výborně. A to prostě jde o to, že ty tady budeš hlídat tu ty hajzlíci, aby tě nezabili, jo? Všechno, co ti můžu říct. Tak to chci prohnetka v první sekundě. Takže musíš na to, na všechno přijít sama. Zapneme prostě novou hru a Terko, je to celý na tobě. Prosím, používej jenom myš a asi jenom shift. Nic si k tomu neřeknu. Můžeš, takhle, děkuju. Já ti ještě budu v průběhu říkat, jak třeba někoho zastrašíš a někoho ne, jo? A komentuj to. Co jsi říkal? Výborně. No prostě. Já tě neposlouchám. Teďkon se objevíš v pizzerii. Takže pizzu? Ano, je tady půlnoc. Když si jedeš, koukej. Když prostě no vezmeš myš a sedeš takhle dolů, tak tady, vidíš takhle ty ochechuláky. Když takhle budeš, koukat na ty kamery, hola. Tak bacha, jo, máš tady baterku. Máš tady baterku, ale to musíš dávat bacha, jo? No a co je s tou baterkou? No, ta se ti vybíjí. A potom, když sedeš zase takhle dolů, tak se ti to vypne, tady takhle dáš masku, jo? To, co jsi mohla vidět v tom intru. No. No? Pak rozsvícíš tak, že shiftem myslím, nebočkem enterem, já to píčíš. No prostě, tady máš světlo, tam taky, jo, tady. To... Já přijíždím s tobou. Ne, to nedělej, prostě takhle, když na to klikneš, tak tam rozsvítíš, jo. Dobrý. Když na tebe útočí nějaký chuju, tak si dáš to červený, to je maska a tím si budou myslet, že jsi jeden z nich. Jak si dává ta maska? Co tohle rozsvítíš, no takhle, no prostě přejdeš dolů. No tak tuto červený je maska a takhle teď si zapla kameru, tohle je maska, dolů, no takhle, ano, výborně, dobrý, tady, tady máš kameru a prostě, dobrý, tady jsou všichni, a když dáš citrolo, tak to se nerozpítíš. No a zbytek je na tobě, už je 1 hodina ráno. Fakt? Musíš přežít do 6 do rána. Řekni mi, jak je mám asi zabít. Ty nezabiješ, ty se jim musíš schovat. A schováš se jim díky té masce. Co schované? Takhle to fakt funguje. Proč ne? No tak možná v první noci jo, protože toho se neutočí, ale... Vždyť jsou furt na stejném místě. Malo to je random. Tady třeba můžou stát do 5 do rána, nebo se ti objeví před tebou. Víš? To je random. To je nuda, tady mám stát jako 5 hodin. Tak jo, a budeš ještě se na toho skřínku. Jakou skřínku? Teď myslím, že na tu 12. Ne, tak na desku. Jo, a tady tohle ten budeš mít v druhý noci. A když, ne, vlastně ne, už v tuto noci, když dovoláš. A když to nestihneš natáhnout ten box, tak na tebe vyletí takový sráč, který ti zabije. Takhle se deskováš. No. Musím, tím citrolu tak si tam rozsvícíš, jo, on je schovaný ve stíně. Jo, musíš natáhnout skřínku, máš tady vykřičník. Na to klikni. A tady, teď rychle zmáčkni, drž to. A tohle musíš natahovat. Říkal jsem, když to nenatáhneš, tak na tebe vyletí monstrum, který ti zabije lusknutím prstu. No, a je to natažený. No, tak teď to pust. A zase to ubývá. Chápeš? To je taková ta skřínka, jak když děláš tohle. Tak to musíš natahovat prostě. A tady je.
Už se k tobě blíží. Tam byl další. A tuto jsou ještě povypínaný, ty chodí asi třetí noc. Máš po... Ne, druhou noc už. Box musíme táhnout. A prej, já se tady budu nudit, já tady se musím dělat. Jestli mě někdo zabije, tak jsi mrtvej. Jak já? Ty se lekneš. Já jsem na tuto hru zvyklý. Já na ní vyrůstal už od desíti. Počkej, jak to, že to je to natažený? Jo, je to natažený, ale ono to ubývá, chápeš, to je hrací skřínka. Dobré, tak strašně zábavný je vlastní natáčení. Už je pryč. Ale už se k tobě blíží, bude ventilací. A Bonnie je u tebe. Už je u tebe. Na kameře 6 je ventilace vpravo, by the way. A musíš natáhnout skřínku. Ale on mě zabije! No když to stihneš, tak ne. Tak ji natáhni do půlky a podívej se teďkon doprava. No, dej, kam? No dej dolů, normálně jdi dolů. A teď tohle to zmáčkni. Není tam. A teď dej CTRL-o. Nikdo tam není, teď doleva. Nikdo tam není, tak zase doprava. Nikdo tam není, tak si dej masku. Oh, hello, yeah! Co se to mě zabije? No zabije, no. Když se nebudeš hlídat. A bacha, jo, tu skřínku se natáhla jenom do půlky. Natahuj. Jaký mám asi natáhnout, když se zabije, tečko? Musíš to stihnout, no a seš prdeli. Dělej, natáhni to. No a teď rychle masku. Zkontroluj to všechno. Nebudu nic kontrolovat, když tě to zabít. A počkej, teď je tam Bonnie. Už je tam Bonnie. Teď se na tebe kouká. Teď se na tebe koukal tady vpravo Bonnie. Hrajda. No, já to nechci vidět. Já tak se řeči papí jak na začátku prej. To je nuda. Je tě tam! Nevím, to je. To je jako kdyby rodila, ty vole. Já se z toho potím. Jestli nepřežiješ ani první noc, tak seš... Držubu, já tohle vůbec neznám. První noc je nejlehčí. První noc je nejlehčí. Já už tohle hrát nebudu. Já jsem říkal, že to bude pardon, když to neznám. No, vyhrála první hru. Já už to nehraju. Musíš ještě jednou noc. Cože? No. Ne, vypni to. Ne. Je druhá noc? Já to hrát nebudu. Ne, já to nechci. Dělej. Hele, říkala jsi, že to bereš mě za slovo, tak makej. Vidíš, nic tady není, úžasný, proklikáš, tady už se ti to, tak bum, hotovo. No zase nikdo se nic nehejbe, jsi v klidu. Jsou furt tam, všichni. Jo, jsou furt tam, já hraju za tebe. A bacha jo, ubývá ti furt baterka, když budeš koukat takhle na toka. Makej? Ty Dančo, prosím tě, až tady budou okakuláci, zacpi si uši, jo? A baní ti to. A teď ho najdi. Ne. Zvonej, teď víš kde je, jestli máš čas a dávej CTRL-o, ať vidíš tam, no je tady, je zase na trojce, teď zase zkontroluj devítku. Ty jsou zpátky, tak dobrý, natáhni si box, zase do trojky. Dva, počkej, mně chybí ten třetí, ne dobrý. Jsi Freddy? Já je tady. Cože, on si ti už panul, no tak Co je? Aha, jo, sorry, nic. Nesvítí ti baterka, bejte mu sram masku, masku. Co se děje? Buď tam je papet, ne, buď tam je takový balloon boy, který ti žere baterky, že prostě tam přijde a vezme ti... Dámy a pánové, teď bejt váma, tak si to trošku stiším, protože tady bude totální zářek. Dávaj už jí do prdele, já jsem se lek. Kamo, ty kámo, je normálně stůl, všechny spaly na těle, ty vole. A mé uši! Kámo, to musel úplně vylidět až nahoru. Já se tak posunu při tom stříhání, ty vole. Teď už můžeš rodit v pohodě. Tohle nerozdýchám. A pojďme se na to podívat ještě jednou a zpomaleně. Já jsem čekal, když se ječíte v obě, vole. A já se lekla
A zrovna, jak tam vyskočil, tak jsem chtěl říct, že anebo tam je Foxy, který po tobě hned skočí, protože nesvítíš. Lidi, pro dnešek to bude všechno, díky, že jste koukali na tohleto kratší video, tak je bedpostraná, víc. Jdeme natáčet rovno další video, pro dnešek to bude všechno, zatím čus. A nefakuje, jsou to moji oblíbený fanoušci. Žádný fakování, jestli? Na ty musíš být hodná. To je přístup, to se mi líbí.